Nazdárek lidička, zlatíčka, a tady v tom videu si ukážeme nejlepší fígly a triky, když někoho pušujete nebo když vás někdo pušuje. Doufám, že ty triky někdy využijete a že se vám bude video líbit. A tady na to svýho sluhu, pozdrav sluho. První trik, jo. Jdete takhle týpek v boxu, vy jste třeba takhle tady, chcete to nějak klipnout, tak to uděláte třeba double edit, jo. Pojďte takhle dolů, jednou mu hitnete Z, dáte takhle schody, dáte doleva nebo doprava, je to jak v podstatě jedno, dáte zeď a potom editnete takhle, resetnete to, editnete to dole, pak tam takhle skočíte a můžete mu dát pumpou třeba za 200 takhle. Zase jedna z těch dobrých taktik. Další taktika, kterou jsem vymyslel a taky mi hodně pomohla, je to, že on bude v boxu, vy si dáte podlahu, nebo podlahu tam dát nemusíte, tady to jenom nejde nějak někdy postavit. Dáte tam schody, tam dáte potom, hitnete mu jednou zeď, dáte tam schody, on z největší pravděpodobností půjde takhle sem, takže mu to musíte být rychlý, vytěžíte a potom mu dáte klip. OK, takže takhle. Jo. Další taktika je taková, že dáte takhle, mu přeberete zeď, dáte tam schody a tak mu dáte za 200. To není taková taktika, ale je to dobrý, můžete dát někomu klip. Další taktika je taková, že mu přeberete zeď, dáte tam schody, potom to dáte takhle, on se schová jakoby za ty schody, vy doprava dělej. Když vidíte, že v tom boxu nemá kounu, tak mu to přeberete tu zeď, dáte tam schody, editnete to takhle, jakoby přesně tam, kde je schovaný. Vy se tam editnete, potom crouchnete, buď tomu dáte za 200, a nebo půjdete nahoru, takhle nahoru skočíte a další taktika je taková, že když to bude nějaký zbrklík a vy budete vědět, že má málo hápek, tak mu vytěžíte zeď, přeberete mu ji, on potom takhle to editne, půjde doleva, vy se dáte zeď, tak mu to tam připravíte jako nový baráček a dáte mu... To uděláte tak, že on vám bude těžit zeď, necháte, až vám ji přebere. Až vám ji přebere, tak dáte schody, editnete to, půjdete dolů, dáte ho takhle do boxu a pak ho zabijete. Další taktika je taková, že když uvidíte, že vás zase někdo pušuje a není obestavený, tak vám to hitne, dáte ho takhle zase do boxu a zabijete ho. V jedničkách, protože tady tu taktiku jsem zatím nepoužil. Dáte tam takhle podlahu a 2 zdi. Pak to takhle obrátíte schody, dáte tam, editnete podlahu takhle, vyskočíte a dáte mu za 200. Dole. Kurva, jsem mohl dát full box, mám. Další taktika je taková, že když vás někdo bude pušovat, dá se sem takhle schody a bude vám těžit zeď, tak na něj dáte tam takhle podlahu, editnete to takhle, dáte tam schody, pak skočíte, zaboxujete ho a dáte mu za 200. Jsem ji taky nepoužil. Varianta je taková, že vám to buď to těžit nebude a bude tam jenom stát a čekat na edit, tak vy to editnete takhle, pak to editnete ještě třeba takhle, aby ještě spadl a jakoby zrušil z vás ten crosshair a pak ho hitnete a dáte mu za 200. A teď vám ukážu v 1v1. Takže lidi, to bylo všechno pro dnešní taktiky ve Fortniteu a já doufám, že se vám video líbilo a že ty taktiky někdy použijete. Kdybyste měli lepší, tak mě napište do komentářů a budu rád, když mi dáte follow, budete sdílet video, dáte mi like a vidíme se u dalšího videa, tak čus.